Čau lidi, tady vrátě z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa a je to z Longreach. Longreach je město v centru Austrálie, takzvané Outback, který bylo založeno v roce 1888 přibližně. Má kolem 3000 obyvatel a trošku se tady proběhnem. Je tady muzeum Vantasu, nedaleko ve Vintnu byl založený, tam měli první meeting, lidi, co založili Qantas, tam měli meeting a je to Queens, je to v roce 1920 to začalo. A Qantas je první queenslandská aerolinka, která lítala i do zahraničí a je to v podstatě, znamená to Queensland Northern Territory Airline Services. To je zkrátka pro to. Je to takový malý městečko, hlavně v tuhle roční dobu na podzim, nebo my máme začíná zima, je ideální ho navštívit a taky je to znát tady spoustu lidí, co jezdí s karavanama a podobně sem jezdí se podívat, protože už není takový horko. My uděláme jenom takovou rychlou procházku po okolí. Nejvíc asi tady, co se tady děje, je to zase Outback, jak se říká. Byla tady i Queen se jednou podívat v roce, myslím 2000, teď nevím přesně, v jednom roce se tady byla právě podívat na toho muzea, kvůli tomu jsem přijela, protože to tady založili, slavili, tak tady nějak navštívila to. Proto je to i taky populární, když tady byla Queen, tak všichni ostatní musí přijet taky. Je to takový zase klasický takový outbackový městečko i s moderníma věcma. Je to hodně turistické, je tady spoustu teďko autobusů jsem viděl přijíždí. Je to zase na takovým listu, co musíš vidět. Zrovna teď jsem mluvil o Queen, tady prodávají nějaký časopis, kde je. Je to asi Longreach, je vlastně už skoro na obratníku Kozoruha, takže je to kousíček tady už. I to podnebí je tady určitě jiný, v létě tady může být až 46 stupňů. Ale v zimě samozřejmě teplota tady trošku se chladí, je chladnějíc. Tady budeme tady dáme nějaké sošky. Jenom to tady takhle pěkně si projdeme. Pár takových starších budov tady taky je. Tady jsem proužil, už si pamatuju. A to jsem na nějakým takovým konci, kde toho moc není. Takový zadní část, aha, tak to jo, tak já se asi vrátím a půjdu zpátky. Takže tady to nějak končí, tam už nic není. A ty zadní ulice jsou takový, jaký jsou. Jo. Tak já půjdu zpátky, tam kolem toho, kolem ty návse, nebo co by to mohlo být.
nějakou kůži z krávy, kdyby si chtěl člověk koupit, tak tady prodávají. 130 baků. Bylo to za 445, no ceny jsou tady lidový, to jsem si už všimnul. A že bychom chtěli kozí. Z kozy ty. Chops. Kotlety. Kozí kotlety. Je to tady, je tady vede sem krásná cesta, silnice, teda A2, což je v podstatě druhá nejdůležitější silnice v Austrálii, a jednička vede kolem všech hlavních měst, nebo spojuje ty důležitý města. A2 je trošku ta vnitrozemní dálnice, ale krásný asfalt. Potkáváš tam ty road trains, ty dlouhý, mají tři návleky, návěsy. Se tam může jet, 110, to je. A protože to je všude tak těch 400-500 km do dalšího městečka, tak je to populární, nebo všude, to je v Austrálii, všude tyhle ty vzdálenosti jsou prostě normálka. Tak je to tady tak populární, že lidi mají karavany nebo kempování a milují tohleto. Je to takový způsob života. Austrálii to cestování je ne cíl, nebo je to prostě součástí životního stylu. Cesta je cíl tady, no. Když někam přijedeš, sedneš si většinou v těch karavanech, ty lidi sedí vedle karavanu a začnou si povídat, kde jsi byl, odkud jedeš a kam míříš a povídají si, co tam je, co tam vidět a tak. Většinou to berou ty lidi, co už jsou v důchodu, si koupí karavan, prodají dům a takhle projíždějí Austrálii, poznávají. Ale v posledních letech se to stává i populární pro mladí lidi, kteří už jsou trošku unavený tím životním stylem. Tadyhle bydlíme, tam dole. Je to trošku dražší ubytko, než jsme měli včera, nebo posledně. Tady to stojí o $100 víc. Protože turistická sezóna prej. Mají tady i nádraží, zajímavý. Mason's Lodge, tamhle vzadu jsem si všimnul, možná tam dojdeme ještě, máme trošku času. Poštovní office byl 1890 založený, nebo... Nejsem si 100% jistý, ale v té době nějak. Datum na ní nemají napsaný, tak si to nemůžu přečíst. Já jsem včera po cestě přemýšlel vlastně, nebo dneska jsme jeli městem Winton, což je v podstatě, na mapě to vypadá jako velký město, ale byla to v podstatě jenom křižovatka. Do všech směrů se tam dalo jet celkem solidní silnice okolo. A na benzínce plno. Narvaná benzínka, jak jsem si říkal, vlastně benzínka je dneska vlastně ten středobod toho města. Tam se to všecko odehrává na benzovejch pumpách. Dřív to musela být asi buď poštovní office nebo hotel, takovej ta hospoda, a dneska je to benzínka. Tadyhle to je městský úřad. Tadyhle naproti jsou koleje, nádraží. Tamhle je to do toho Winton, tam jsme přijeli od toho, což je přes 200 km zase. Škola tady, koukám, má školu. Zrovna za chvilku končí asi děcka ze školy. Tohle je podle mě vodojem. Na vodu, jsou tady dva, jsem koukal. Ten, tady ty města, celý tady ta oblast je v podstatě na mořském dni. Dřív to tady bylo pod vodou, pod mořem. Patří to do ty Lake Eyre Basin. Takže pod náma je ta RTSká voda. Hluboká. Tamhle starý nádraží.
tohle je, to je vlastně, když jsme sem jeli, tak je to všude samá placka, rovina, rovina, rovina. A teď vidíš ty potoky a jak teď nedávno pršelo, tak spoustu všude vody. Přes silnici a tak. Já to vezmu parkem. Takže Magpie LA. Tady máte původní asi starší je nádraží, tak. Takový zajímavý strom tohleto, takový široký, což? Jako v každém městě musí mít nějaký památník v válce, tak tady mají taky, tamhle mají kanón a tady mají nějaký památník, memoriál. Jsme to tak nějak proběhli. Ty města nebejvají moc veliký. Ono, myslím, že více jak 80% australské populace žije to 200 km od pobřeží. Tohle je nějakých 500 něco. Ale tady mají, tohle je soud. Dobrý, hned vedle toho je policie, což je pohoda, handy. Masonic Temple, tam je to bílý před náma. Takže to vidíte, to jsou takové místa, kde asi turista z Evropy moc často nezabloudí, neuvidí to. Je to trošku z ruky, to za prvé. A toho času tady ty lidi, co přijedou do Austrálie, nemají tolik, aby se vláčeli několik hodin. A my jsme dneska najeli, 4,5 hodiny jsme jeli, tak nemá na to tolik času. Takže v podstatě já za vás dělám tyhle tu těžkou práci, aby vy jste se podívali a můžete říct, už jsme tam byli, už tam nemusíme. Takový vlastně, já jsem pro vás takový ten objevitel míst v Austrálii, který těžko turista, jak říkám, z Evropy navštíví. Je to vlastně pro ty lidi, co mají čas, pro ty Australanistary, který chtějí jezdit po Austrálii, nikam nechtějí do světa. A tady si třeba pobydou chvilku, pár týdnů, udělají nějakou práci, najdou si nějakou práci třeba v hospodě nebo někde na pár týdnů, měsíců, pak se zase posunou. Je to trošku životní styl takový, no. Něco jiného. Takže já se budu s váma loučit. Děkuju vám za pozornost, za přízeň. A zase příště na viděnou.